Ahoj, dneska vás zdravím ze Smíchovského pivovaru. Jsem tady na každoroční akci Distinguished Gentleman's Ride, což je jízda distingovaných gentlemanů a je to charitativní akce na podporu boje proti rakovině prostaty. Víc o tom jsem vysvětloval v loňském videu, takže vám ho dám do popisku, koukněte se na něj. Vidíte se tady ve obleku. A klasické motorky jsou tady, nesmí sem vlastně kapotovaný sportáky a takovýhle, takže prostě pěkný stylovky. A v jednu hodinu bude výštíka Prahou, takže na to se těším. Výška je za náma, sice nás prostě zastavili na Václaváku policajti, i když jsme měli povolení, ale potřebovali ho vidět, no a nakonec se to vyřešilo a mohli jsme to dojet. Výška byla fajn, jako každý rok, je tady spousta lidí, počasí vyšlo krásně, pak teplo krásně, takže pohodička. Takže super den, určitě velký díky všem pořadatelům, že dá tu práci tohleto a zase za rok. Čau.